Pánca. Slova svatého evangelia podle Lukáš. Matky přinášely Ježíši také děti, aby jim požehnal. Jakmile to uviděli učedníci, zakazovali jim to. Ale Ježíš je přivolal k sobě a řekl, nechte děti přicházet ke mně a nebraňte jim, neboť takovým patří Boží království. Amen, pravím vám, kdo nepřijme Boží království jako dítě, vůbec do něho nevejde. Slyšeli jsme slovo Boží. Eucharistie je pramenem naší křesťanské věrnosti a vzájemné lásky mezi křesťany v rodině i ve společnosti. Proto společně prosme. Ať křesťanská láska vytváří v našich rodinách domov, který je obrazem domova v nebi. Ať křesťanští manželé čerpají ze svátosti Eucharistie novou svěžest a sílu pro své manželství. Ať jsou spojeni poutem obětavé lásky, úcty a věrnosti, aby mohli dávat svým dětem dobrý příklad života. Ať je všude uznávána a respektována nejen rovnoprávnost, ale také důstojnost ženy. Ať společnost plně oceňuje úlohu rodičů při výchově dětí. Ať starší generace je mostem mezi rodiči a dětmi v době dospívání. Společně volejeme k našemu nebeskému Otci, Otče náš, jen si na nebeský, posvěce jméno Tvé, přijď království Tvé, buď vůle Tvá jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vezdejší dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás v pokušení, ale zbav nás od zlého. Pane Ježíši, ty jsi žil na zemi v nazarecké rodině a tak si rodinu posvětil. Vyslyš naše prosby, aby našemu národu nikdy nechyběly opravdové křesťanské rodiny, kde se ve víře a lásce přijímá dar nového života. A tak roste tvá církev, nebo ty žiješ a královéš na věky věků. Amen. Píseň Pojďte uctít poklonou, číslo 716. Ježíši Kriste, věříme, že jsi v této svátosti přítomen a vyznáváme, že jsi náš Pán a Bůh. A prosíme tě, rozlož světlo této víry a zapal naše srdce ohněm své lásky, abychom se skrze tebe klanili Otci v duchu a v pravdě, nebo ty žiješ a královéš na věky věků. Amen. Thank you.
píseň Slunce orla vzletem číslo 709. Thank you.
Thank you.
Pán s vámi. Slova se to evangelia podle Matouše. Jedenáct učedníků odešlo do Galileje nahoru, kam již určil. Uviděli ho a klanili se mu. Někteří však měli pochybnosti. K ním přistoupil a promluvil. Je mi dána veškerá moc na nebi i na zemi. Jděte tedy za učedníky všechny národy. Křtěte ve jmén Otce i Syn a budete zachovávat všechno, co jsem vám přikázal. Hle, já jsem s vámi po všechny dny až do konce světa. Slyšeli jsme slovo. Pane Ježíši, ty chceš všechny přivést do svého království, proto tě nyní s důvěrou prosíme. Dej lidské rodině pravý pokoj, aby mohla budovat novou civilizaci lásky. Prosíme tě, Ježíši. Dej, ať vládne ve světě spravedlnost a právo, které je základem každého lidského soužití. Obdař svou moudrostí a radou ty, kteří vládli, aby usilovali o společné dobro. Shlédni na náš národ a daruj mu jednotu a svornost. Dopřej nám dobré počasí a hojnou úrodu, chraň nás od přírodních katastrof a každého jiného zla. Požehnej každé naší práci, dopřej nám zdraví a spokojenost. Opět volejme k našemu nebeskému Otci, Otče náš, jen si na nebeský. Vtělením si přijal také zemi za svůj domov a se stává tím domovem také naše město. Kdy tě s vírou přijímáme. Neskráči s námi po našich cestách. Posvěť prosíme sou přítomnosti naší vlast, jako jsi posvětil zemi izraelskou, dopřej nám ní pokojně žít, než nás přijmeš do vlasti věčné, nebo ty žiješ a králuješ na věky věků. Píseň Vítej, vítej tělo předzázračné, číslo 722.
Pane Ježíši Kriste, v obdivuhodné svátosti si nám zanechal památku na svého mučení. Dej nám prosíme, a co ta tajemství tvého těla a tvé krve uctíváme tak, abychom sobě stále zakoušeli ovoce tvé výkupné oběti, lebo ty žiješ a králuješ na věky věků. Amen.